Už čtvrt století přináší veletrh ForArch novinky v oblasti stavebnictví. Nejinak je tomu i letos. A jednou z novinek, pravděpodobně novinek letošního veletrhu, je systém Foxtrot. Více nám o tomto systému prozradí pánové ze společnosti Teco akciová společnost, konkrétně tedy pan inženýr Jaromír Klaban. Dobrý den. Dobrý den. A pan inženýr Petr Ovčáček. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, co to je systém Foxtrot? Je to vlastně vůbec novinka? Foxtrot jako takový novinka není. Vlastně byl na trhu veden ve stejném roce jako první iPhone. A takže je to systém prověřený a jak hlásá naše nová billboardová kampaň, je to systém pro inteligentní ovládání domu. Sám o sobě je Foxtrot takovouhle krabičkou, která je velikosti 9 jističů elektrických a vlastně i mezi ně se v domě instaluje a můžete k němu připojit vlastně všechny vypínače, světla, žaluzie a i nějaké exotické jiné věci, různé snímače vzduchu, teploty vzduchu a tak dále. Na druhou stranu se tady přes ten konektůrek připojí do internetu, do datové sítě, a teda až na internet a vlastně spojuje ten dům s tím internetem, takže vy ho máte pod svojí kontrolou kdekoliv, to jak na služební cestě, nebo na dovolené, nebo z kanceláře z práce. Takže se dá říct vlastně, že máte dům na dálkové ovládání. Vždycky chlapecký sen byl autíčko na dálkové ovládání, dneska už můžete mít i dům na dálkové ovládání. Ano, v podstatě je to tak, pokud vaším záměrem je to ovládání, ale ten systém je natolik chytrý, že ten dům a jeho infrastrukturu vám ohlídá i bez vaší pravidelné intervence. Aha, takže se to může nechat vlastně na inteligenci toho přístroje samotného, který za vás všechno vyřeší a nastaví v optimálních, přesně v tak, optimálních intervencích. Dobře. Je programovatelný, volně programovatelný podle přesně vašich potřeb, takže sice má v sobě řadu standardních funkcí, ale dá se takzvaně přihnout tomu uživateli přímo na míru. Takže takhle to je to základní rozhraní. No? To je vlastně ta novinka, které suše říkáme ID31. Je to displej na stěnu, dá se upevnit do instalační krabice a vlastně tady jsou pak ty ovládací obrazovky. Můžete připojit i kamery a zobrazit na tom displeji. Jak vidíte, ovládání je gesty, takže už nejenom nějakým dotykem, ale prostě ovládání gesty. Takže přijďte se podívat a šáhnout si. Touchscreen. A řekněte mi, jak je to s bezpečím, když tedy můžete ovládat něco na dálku a přes přenos informací už mě to trošinku zavádí k možnosti nějakého hacknutí nebo nabourání se do toho systému. Tak samozřejmě je to počítač a hackeři mají také svůj vývoj, ale používáme standardní zabezpečení, jaký jsou třeba při spojení s bankami a samozřejmě přes hesla. Pokud vám unikne heslo, někomu pustíte heslo od bankovního účtu, tak jste na tom stejně, jako když to uděláte pro ten dům. Samozřejmě nemusíte to připojovat na ten internet. To je vaše rozhodnutí. On se i bez toho internetového spojení sám rozhoduje lokálně a i v tomhle tom je vlastně flexibilní. Teď mi řekněte, už je to odzkoušený systém v řádech několika let. Nebo desítek let už? Tak on vychází z naší tradice. 38 let se zabýváme průmyslovou automatizací, takže na tomto principu je postaven. Není to nic, že bychom řekli, tak teď jsou modě inteligentní domy, tak se do toho pustíme, něco pro to vyvineme. A vlastně uživatelé, především ti, kteří to nasazují, takzvaní systémoví integrátoři, tak to oceňují, protože má spoustu vychytávek pro servis, pro instalaci, pro dálkovou správu, což je v průmyslu, řekl bych, normální. A v tom domě, jako když se to najde. Čili řekněme teď, do domácností se to dostává až v další řadě, předcházel tomu tedy ten průzkum a řekněme odzkoušení si v průmyslových oblastech. To znamená, co všechno se tím ovládá? No tak, všude to funguje. Jako třeba tady v Praze hodně viditelné je
jsou dopravní značky nebo takový ty informační tabule, kde je jaká výluka a podobně, kde ten Foxtrot prostě plní funkci komunikačního interfejsu, nebo pokud si zajdete do obecního domu v Praze, tak ve francouzské restauraci řídí stmívání, osvětlení. V tom průmyslu je to například ropný terminál na Černém moři. Náš francouzský, teda první ten francouzský, holandský partner to instaluje na jachty nebo i do kostela, kde faráři umožňuje si naprogramovat multimédia a nasměrovat na internet to, co zrovna potřebuje, aby... Tak to je skutečně multifunkční systém. No. A to mi řekněte, když je to takhle vlastně jako mozkem domova, můžete nechat veškeré funkce na něm. Z čeho čerpáte informace? Používá nějaké senzory na slunce, na vítr nebo... Kde se vlastně berou ty informace do toho systému? Samozřejmě. Bez těch informací by nebylo to samotné řízení. Takže systém díky tomu, že má všechny průmyslové standardy, rozhraní a tak dál, tak čerpá informace o teplotě, ať už uvnitř jednotlivé místnosti nebo zvenčí, venkovní teplota nebo směr větru, síla větru, protože třeba v zimě pro řízení vytápění ta informace o síle větru může mít poměrně zajímavý vliv, protože je určitá setrvačnost ve vytápění domu a navíc ještě další informace důležitá, teda i právě pro to řízení vytápění, je třeba předpověď počasí. To znamená, že i v tomhle ten Foxtrot si bere pro konkrétní místo na světě, kde ta aplikace je instalovaná, tak si čerpá tu hodnotu předpovědi počasí, teploty i třeba větru. A pokud je nějaká setrvačnost vytápění, tak ten systém už začne topit, aby nereagoval se zpožděním, ale aby ten komfort v tom domě byl přesně takový. Takže ty informace už jsou vlastně brány mnohem dřív, než se ta situace stane. Ano, přesně. Takže to je vlastně předchází, to je takový, cestujeme v čase díky tomu, předchází to budoucnosti, no tak to je fantastické. No a řekněte mi, pánové, když si tohle necháme instalovat domů, budeme potřebovat ještě vůbec standardní vypínače? Tak vypínač je základ. Takže i na výstavě budeme předvádět novinku, vlastně celý sortiment dvou českých výrobců ABB a Obzor v provedení krátkocestních tlačítek připojitelných na sběrnici, na dvoudrátovou sběrnici. Takže ano, systém samozřejmě ty vypínače integruje a naší specialitou je nebo speciálně systému Foxtrot je jeho nezávislost na konkrétním výrobci těch vypínačů. Takže kromě těchto dvou českých, tak i široký sortiment zahraničních dodavatelů je možno integrovat. Fajn. Čili když už někdo má oblíbené nějaké, tak se na to dá navázat. Takže dámy, paní domu mohou vybírat, z čeho chtějí. Bezvadně. No a řekněte mi, v médiích se teď začíná mluvit o internetu věcí. Můžeme s tím nějak ten Foxtrot spojit? Tak spojit. On Foxtrot sám je tou branou do internetu věcí, sám je tou věcí na internetu a de facto na něj publikuje vše, co má pod sebou veškeré senzory. To znamená, že třeba takový detektor deště nebo detektor oslunění, ač je připojen ne přímo přes IP adresy, tak se pod svým názvem na ten internet dostanou. Takže Foxtrot je vlastně v tom trendu k internetu věcí. A na ten internet vlastně, nebo přes ten internet je připojen tady přes ten iPad a právě na Forarchu chceme představit něco nového. Aha, no tak povídejte, novinka, co tak čeká návštěvníky v PVA Expo. Jednou teda z novinek, kterou vlastně prezentujeme na Forarchu, je aplikace na mobilní zařízení firmy Apple. Aplikace se jmenuje iFoxtrot nebo iFoxtrot, jestli... Ta aplikace vlastně umožní zákazníkovi přes tu aplikaci ovládat veškeré technologie, zařízení v tom domě, přehledně mít samozřejmě seřazené, ať už podle
těch technologií nebo místností nebo pater, takže zákazník na jeden klik se dostane vlastně tam, kam potřebuje a má samozřejmě přehled o všem, vidí, co v jakém je stavu, jestli se svítí kde, jak je teplo a podobně. Takže pardon, to se dá nastavit i to grafické zpracování obrazovky, kde mám jaká tlačítka individuálně? Ano, je to customizovatelná aplikace, to znamená, že každý z obyvatelů toho domu může mít jiný vzhled, jiné uspořádání i jiné pojmenování těch zařízení v domě. Takže ty memory tlačítka v autě, že jo, manželka má jedničku, já mám dvojku, přesně tak, se to nastaví. Přesně tak. V aplikaci iFoxtrot vlastně máme jednak přehled všech zařízení v domě. Vidím v každém pokoji, co jsou za zařízení, anebo případně si můžu podívat vlastně po technologii v tom domě. Takže klikneme na světla. Vidím všechny světla v domě, v obývacím pokoji například si můžu změnit barvu světelné scény, samozřejmě můžu zapnout, vypnout, regulovat úroveň, barvu a tak dál. Můžeme se podívat třeba na žaluzie, takže mám, pokud mě zajímají všude žaluzie, vidím přehled všech žaluzí, můžu je naklopit, stáhnout, vytáhnout a podobně. A nebo potom se můžeme podívat například na elektrické spotřebiče, takže můžu zapnout, vypnout cokoliv. A nebo se můžu podívat do pokoje. Vidím, že v dětském pokoji máme zatím jenom světlo a žaluzie, takže pokud bych tam měl další technologie, tak vidím vlastně celý seznam. Každý zákazník samozřejmě na každém tabletu můžu mít jinak pojmenované ty svoje zařízení nebo místnosti. Takže je to úplně customizovatelné, tahle aplikace. Další výhoda je třeba, že i můžu to nastavení celé té aplikace přesunout jednoduše jenom poslat si mailem na jiné zařízení. Takže ve chvíli, kdy si koupím nový tablet, tak nemusím nikde nic nastavovat, znovu ťukat, ale zkrátka si jenom pošlu soubor z jednoho zařízení Apple na druhé a mám tam přesně to ovládání tak, jak už jsem si ho nastavil jednou. No, řekl bych, vítejte v 21. století a představujeme vám centrální mozek vaší domácnosti. No, všechno to bude řídit z vás. Pánové, řekněte mi, když si to budu chtít koupit, kde, co a jak mám vyhledat internetové stránky, kde vás najdeme? Tak internetové stránky máme dvoje. Jedny se jmenují příznačně ovladejsvojdom.cz. Mm-hmm. Angličtí zákazníci to mohou najít jako controlyourhouse.com. A pro ty techniky, kteří se zajímají o technické parametry každého displeje, tak to je na stránkách www.tekomat.cz. Výborně. No a kde vás najdou návštěvníci letošního For Archu přímo na výstavišti, kdybyste je chtěli navést? Bude váš stánek se sám ovládat? Leco z toho tam uvidí. Budou se ovládat možná i jiné stánky. Chtěl jsem říct, že Foxtrot najdou i na jiných stánkách jako součást některých zařízení, hlavně tepelných čerpadel nebo možná i rekuperačních jednotek, vibracích. A najdou nás v hale 4 a asi stačí říct, že na hlavním koridoru. To myslím, že postačí, pak už vás nepůjde přehlédnout. Tak pánové, ať se výstava povede, děkujeme za návštěvu a hodně spokojených klientů. Děkujeme, jste zván také a samozřejmě diváci tež. Rád se to přijdeme osvědčit a vyzkoušet se všechno na vlastní kůži. Budeme připraveni. Děkujeme.